Man, I was hard poking, chain smoking, drinking while I'm taking dope in the walls in the fall. Damn, that wasn't here at all. Proč si mám furt připadat jak debil? Dále. Tomu neuvěříte, pane prezidente, kdo se opovážil vám poslat e-mail. Kamura. Ne. King size boogeyman, ti šumaři už zase pidlají. A co zase chtějí? No, pane prezidente, chtěli by peníze, jenomže by je chtěli o měsíc dřív. O měsíc dřív. Tak jim dáme o měsíc míň. To jste ale pěkně vymyslel, pane prezidente. A proto jsem taky prezident.